Já vás opět zdravím u dnešního, jak to dopadlo. Ten dnešní příběh bude potřebovat vaši přítomnost, protože znovu budete prožívat to, co se odehrávalo ve studiu v souvislosti s dvěma holčičkama. Teď už jsou dospělé, tak samozřejmě ten jejich příběh zamotal hlavu spoustě z nás a hlavně, musím říct, jejich pravá biologická maminka. Co všechno se stalo, co všechno se odehrávalo, to se dozvíte už za pár okamžiků a když s námi zůstanete až do konce, tak se dozvíte, jak příběh pokračoval. Řekněte mi, jste spíš ten člověk, který je takový přímočarý, který řeší konflikty, nebo jste spíš flegmatik? Skoro flegmatik. Já ty konflikty nemám jich jako velmi rád. Jsem rád, když je skoro jako pokoj, klud, harmonia. Jasně, když to za vás vyřeší jiní. Tak to je nejlepší, když to nemusím řešit já. Ale jako má to své hranice, hej, jsou momenty, když třeba půjde jako dost. A musíte vy. To je právě ten důvod, proč jste tady. Dneska, že už jste si řekli jako a dost a musí se některé věci změnit. Na začátek snad řeknu jenom to, že jste byl ženatý poměrně dlouho, 11 let tuším. Mluvím o vašem prvním manželství a z toho máte dvě dcery, dvě holčičky. A Pavlu? Tak dvojčata. Jsou sice dvojvaječná, ale k tomu se ještě dostaneme. Máte ale taky novou ženu. Ano. S tou jste 3 roky. Ano. A děti zatím nemáte. Spolu. Ne, zatím ne. A říkáte zatím nebo nechcete už? Ptám se na rovinu. Už jsme to preberali a já si myslím, že na to přijde. Jasně. Jinými slovy, vaše paní by chtěla a určitě. Vy zatím pořád ještě se držíte zpátky. Ano, je to tak. Jednou podlehnete. Tak ale teď se dostávám spíš k tomu úhlu pohledu, který je pro nás důležitý a to je to, proč jste vlastně napsal. Co očekáváte od toho dnešního setkání tady? Já bych potřeboval, abyste mi trochu pomohl, protože si myslím, že ten stav, kam dospěla moje Katarina, ex-manželka, takže už je trošku za hranicou toho, co je zdravé, si dovolím povedať. Jasně. A já na ňu nemám ten jako dosah, ani nevím najít ten správný argument, tak kdyby si mi pomohl ju přesvědčit, alebo možno potvrdit, že moja obava je správná. No, ona správná je. Já si myslím, že naše diváci to možná neodhalí úplně na samém počátku, ale když o tom budeme mluvit a budeme vědět, co vlastně chcete říct a kam se řítí osud vaší bývalé ženy, potažmo jedné z dcer, tak je to samozřejmě problém. Nebudeme říkat, že ne. Byť není úplně na první pohled tak viditelný, jak by se zdálo, ale kdyby člověk srovnal minulost a současnost, tak je diametrálně rozdílná. Je to extrémní rozdíl. Tak. Můžu se zeptat na jednu věc? Určitě. Proč jste se rozvedli? Budem upřímný. Po čase ten vzťah ztratil pre mě jako tu šťavu, to pozlátko. Nechcem povedať, že to bylo jako nuda, i keď šťastí tiež. Boli sme vo veľa veciach sme proste mali odlišný názor a je pravda, že v správny čas som stretol niekoho iného. Koho? Karolínu. A vaši současnou ženu, jenom na vysvětlenou. Pak veci nabrali rychlý spád. Jasně. Jinými slovy, Karolína se stala motivací pro rozvod. Je to tak. Protože jste opustil svoji rodinu a nechali tak, jak to je. Víte, já ještě chci vědět jednu věc, která je, protože je strašně důležitý. Vaše dcery už jsou dneska dospělé, je jim 18. Vy jste je opustil v době, kdy jim bylo 10, takže to byly malé holčičky. A tam nastupuje taková ta důležitá věc, kterou chci, abyste mi vy vysvětlil. Byl jste s dětmi v normálním kontaktu nějakým častým, nebo jak jste to vlastně všechno tak nějak jako těch 8 let do té plnoletosti zvládal a jaký vztah navázala vaše současná žena s vašimi dcerami? V kontaktu jsem s nimi byl, ne však až tak častom. Pravda je taká, že jsem se tam trošku postavil do role kdyby toho čakajúceho, to znamená, já jsem se Katariny spýtal, ako to bude s dcerami. Hovorí, že ona si ich proste berie a chci ich mať u seba. Aha. A ja som súhlasil. Jasne. A v podstate som dokonca nechal na ňu, nech teda navrhne,
ako často si ich môžem vziať. Ano. A veľmi, veľmi na úrovni sme sa dohodli, tak to pokračovalo. Čo sa týka ich vzťahu k mojej trajšej manželke, Karolíne, bohužiaľ musím povedať, že nemajú žiadny vzťah. A je to proto, že Karolína nechce, nebo proto, že vlastne nebyla príležitosť sa s vašimi dcerami pořádne seznámiť? Ja som, musím povedať, ja som tie príležitosti veľmi nevytváral. Víte, mě právě překvapilo, že ta častost těch vašich setkání s dcerami byla opravdu minimální. Ono jste je někdy viděl třeba jednou za 3 měsíce. Tam už se musím dostat jako k tomu hlubšímu problému, který tam je. A sice jedna z těch dcer, Pavla, ona má mentální postihnutí. Ano. A manželka... Ex manželka s tím zkušenosti má, a i když věřím tomu, že to není jednoduché, tak většinu času s nimi tráví ona a už ví jako na to a já stále s tímto zbojujem. Znamená to, promiňte, že vám skáču do řeči, znamená to, že si neumíte vybudovat ten vztah s Pavlínkou, protože se prostě bojíte? Nevím jako na to. Že byste jí ublížil? Ano, ano. Ten strach a ta obava, Ako s ním jednať, tak tam je. A vzhledem k tomu, že jedna z dcery je mentálně postižená, tak druhá dcera vlastně nepřipadala v úvahu, abyste je nerozděloval. Mám to takhle chápat? Ano. Rozumím. Tak. Aby tam nedošlo k nějaké separaci. Dobře. To je jedna část toho problému. Vy víte, že se budeme bavit o druhé části problému a taky o třetí části toho problému. Nevím, kde začít, ale přiznám se, začnu spíš teďka u Karolíny. Víte, de facto, když vaše bývalá žena cokoliv řekne, tak vy to uděláte. A teď mluvím o věcech materiálních, o tom, že vlastně nějakým způsobem vznese nějaký požadavek a vy ho splníte. A Karolínu to trošičku trápí, ale týká se to vaší ženy, netýká se to vašich dětí. Máte pravdu. Na důvod rozvodu jsem se sice zeptal, ale já si myslím, že teďka bude asi ten nejlepší okamžik pozvat vaši současnou ženu. Já si myslím, že si zaslouží, aby jsme ji pozvali jako první, protože je vaší součástí teď. Má na to určitý pohled a myslím si, že jí zlobí víc věcí, než jsme tady dneska probrali a než mi jste ochotný říct vy sám. Karolíno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. No potom. Přišla jste, rozzářil se jako sluníčko. Takhle to asi bylo i před tím, když jste se seznámili, pak byla svatba. Karolíno, já každému přeju štěstí a jsem přesně ten typ člověka, který vždycky říká, když něco někde nefunguje, je lepší to zabalit z jakéhokoliv důvodu a jít dál, protože tím pádem vlastně ušetří i to, co nefungovalo a může z toho vzniknout hezké přátelství. Teď myslím přesně bývalé tak. Manželství. Na druhé straně vy žijete teď s mužem, který si tu minulost, promiňte mi to, vláčí sebou. A teď nemyslím vůbec děti, ale myslím jeho bývalou ženu. Přesně co, tak. Co vás trápí vlastně? Co byste vytkla svému manželovi? Tak asi není to úplně o výtkách. Je to o vzájemné komunikaci. Nicméně se mi zdá právě, že hlavní slovo má jeho bývalá žena, co se týče výchovy dětí. A Ivan na všechno přikývne, což je takovej zásadní asi bod toho všeho a prakticky nechá si všechno líbit. Není to tím, že se cítí provinile, já se schválně na něj teďka nedívám a dívám se na vás, že se cítí provinile, že holčičky kvůli vám opustil, že vlastně byly malý holky a navíc, že si uvědomuje i tu situaci, která u nich doma byla, protože odpusťte mi, člověk, který opustí postižený dítě, to je pro mě rovná se ale... Nepopírá to, co jsem říkal na začátku, každý má právo na svoje štěstí, ale je to o dohodě, je to o dohodě. A tenkrát se Ivan se svojí ženou dohodli, rozhodli, rozvedli. Bylo to jejich rozhodnutí. Tak, a ona chtěla obě děti, byť Ivan si uvědomuje, že by asi na Pavlínku nestačilo, že by se bál, nevím. Co vy jako žena?
dle mého názoru a pohledu jako ženy svým způsobem je to nezodpovědnost opustit děti. A zvlášť, když je dítě postižené mentálně, což vlastně vyžaduje mnohem větší péči než zdravé dítě, které může normálně chodit do školy a vést běžný život. Jistě. Ale zároveň, pokud si nerozumí v manželství a takzvaně to neklape, tak pak už je to na vzájemném rozhodnutí a dohodě. Není to jednoduché ani pro jednu stranu. Určitě ne, ale myslím si, že ten špatný vztah manželů by se promítl dřív nebo později do té přesně rodiny tak. A vlastně by to nějakým způsobem nefungovalo. A v zápětí by to mohly odnášet ještě více děti, když by byli ti manželé dále spolu jen kvůli dětem. No. Já se ospravedlňuji, já jsem potřeboval najít nějaký kompromis, prostě nějaké řešení, aby byly všechny strany kdyby spokojené. A tak to, jak mi to vyřešili. A vy sám nejvíc? Já se nestěžujeme, já jsem z toho vyšel jako dobré, ale Katarína takisto, jako to, co si jako povedala, to dosáhla. Jasně. Já jsem mluvil o třech problémech a ty problémy jsou čtyři. Já jsem si schválně nechával jeden problém ještě nevyslovený vůbec tím slovem, tím přívlastkem. Ale teď se dostaneme k tomu, co je pro nás důležité, to, že přijde Kateřina, přijde vaše bývalá žena, aby jsme si některé věci ujasnili a otevřeme hned další dva problémy za raz. Kateřino, prosím. Já vás pozdravím. Dobrý večer. To opatrně. Posaďte se. Nechci být nezdvořilý k vám, ale musím říct, že vám to sluší. Děkuji. Má to svůj důvod, ke kterému se samozřejmě dostaneme, ale já bych chtěl říct, Kateřino, na začátek jednu větu, která je zároveň otázkou a možná bude trošku nezdvořilá. Vy nemáte Karolínu ráda? Tak. Samozřejmě nemáme důvod se mít nějak rády. My se ani moc neznáme, aby vám řekla pravdu. Uh-huh. Vím, že to je manželka současná, uh-huh. Ivana, a to je všechno. Na druhé straně musím říct právě tu kouzelnou druhou větu. Karolína vás respektuje, neříká, že by vás měla ráda samozřejmě, ale respektuje a obdivuje vás za to, co jste v životě všechno dokázala a jsou to dvě věci. A já musím říct, že u jedné věci vás obdivuju taky a na druhé straně u druhé věci, za kterou vás Karolína obdivuje, vás vlastně nemám rád. A já to pak za chvíli vysvětlím. Ta první věc, za kterou vás obdivuju, pro mě je neuvěřitelný vidět vás takhle, když jsem vás viděl na fotkách, který mi dával váš muž. A jste vypadala úplně jinak. Tak po dvojčatech a bylo to, my jsme měli fázi, kdy to nebylo jako mezi náma už tak nějak dobré a ženská to hodně psychicky prožívá, takže kromě toho, že jsem po těch dvojčátkách jako měla nějaký to kilo navíc a já jsem teda nikdy nebyla jako vysloveně tlustá, ale přece jenom po tom porodu a víte co, prostě vy jste muž, ale jako dvojčata, žena bude vědět, no teda ta, která má děti, že to jako se tady paní jednou Karolíny přijdou. Netýká, zatím asi, no. Ano, jednou přijdou. Tak budiš její život, ale zkrátka dobře, dalo to jako námahu, jako psychickou i fyzickou se dostat vlastně nějakým způsobem a zvlášť při tom rozvodu, no po tom rozvodu a s holčičkama, jo, už porodem začíná je do formy trošku, aby člověk byl fit k světu. Jasně. No, já bych to chtěl ještě doplnit. Vaše dcery zase pro změnu, hledám to vhodné slovo, abych neurazil, nedotkl se. Baculky byly. Oni opravdu, anebo ještě to řeknu jinak, Pavlínka je. Petra ne, protože Petra se zhlídla v mamince. Vy se usmíváte. Tak těší mě to pochopitelně, protože že vám teda
jestli tuším, na co narážíte. Ano, že už Petra hodně zhubla. Mluvili, jako, ano, ano. No tak podívejte se, holka má 18. Je to, už to není dítě, ale je to mladá žena, že? A když byly děti, tak to bylo roztomilé, když byly baculaté. A od té doby, co vlastně začala ta puberta a dospívat, ona to těžko nesla. Ani já jsem s tím nebyla spokojena. Něco jiného je u Pavlinky, že jo? Ta je nemocná, poté člověk nemohl mít určité požadavky, že? Ale já si myslím, že je správně, že se dcera Petruška inspirovala jako prostě zdravým životním stylem. Navíc je prostě atraktivní holka, teď se jí to jako prostě promítá i ve vztazích, ve škole, jo, nabila sebevědomí. Prostě vzhledem k tomu, že má neustále trošičku problém s tím, že má sestřičku, konec konců je to dvojče a to je na tom prostě mentálně hůř, co si budeme povídat, tak ona i s tím sebevědomím trošku měla problém. A do toho, když byla taková baculatější, jo, do toho stačilo pár poznámek nemístných třeba některých dětí ve škole, to já si tak pamatuju. A potom, co vlastně už nežijeme s tátou, jo, když to dítě je přecitlivělé, nebo objevlivě, ale jako Petruška je zdravá, že jo, takže to bere prostě, on je velmi inteligentní a taky citlivá. Takže zkrátka dobře, jsem ráda, že se inspirovala, jak jste to naznačil. Já nevím, či se inspirovala, ale ona nemá moc na výběr, Katarína. No, ale tak podívej se, já ani násilí nepáchám. Já prostě dávám jenom doslova tu inspiraci a motiv. Stále sledujete dnešní příběh, dnešní, jak to dopadlo. A už za pár okamžiků se dozvíte, jak celý příběh pokračuje. Kateřino, já se vás nechci dotknout, ale bohužel musím. Víte o tom, že Petra, kterou tady teďka tak chválíte a tak dál, pořád trpí takovým určitým komplexem, že ještě nedosáhla těch ideálních mír, které vy prezentujete jako ideální na sobě? Tak ona se svěřovala Ivana s něčím takovým, nebo já nevím. Podívejte se, mně připadá, že samozřejmě nepřipadá si dokonala, no kdo z nás je, a ani to po ní nikdo nechce, že jo? Jako ona je rozumná holka, ale asi má svůj nějaký vysněný, nějakou představu. No chce vypadat jako její maminka, protože vy to vlastně dáváte jako hnací motor a jí se to ještě z toho boubelkovství, promiňte mi, to nepodařilo tak dokonale, byť je hezká. Je hezká, samozřejmě jí to sluší a tak dál, ale není tak, řekněme, štíhlá, jako vy. No tak, ona je trošku menší, taky má trošku ty postavy tady po otci, že pochopitelně, ale ona je prostě, my na tom pracujeme taky, my chodíme hodně, my tak se věnujeme prostě, jo, chodím, cvičíme jogu a tak dále. Bohužel s Pavlinkou to teda není tak snadné, že? Skoro nejíte. Tak ne, nejím. Já jím, ale jenom něco. A hlavně inklinuju ke zdravé stravě. A mně to přišlo už po našem manželství, víte? A po rozvodu. Člověk, co si budeme povídat, jako to každý tak nějak v životě už něco zažil, nemá takovou tu... No, prostě v té chvíli mi nechutnalo a přehodnotila jsem svůj systém stravování od té doby, co jsme se, dá se říct, zdárně rozvedli a rozumně, když to tak řeknu tady. No to je, ale je rozděl mezi zdravou výživou a rozděl mezi jako fanatismem. Jako... Dobře, ale tak mi to zkuste popsat. V nějakom momente ten přístup k té zdravé výživě podle mě se dostal za hranicu toho, co je jako normálně a zdravé. V momente, keď si konkrétně robíte, meriate si, čo koľko váží, koľko gramov, čo má presne všetko, aké je zloženie, máte zoznamy tých vecí, hej, ktoré sa nemôžu jesť. Ideme spolu na obed a Petra rieši s obsluhou, čo presne je zloženie ako v tom šaláte. Toto no, už podľa mňa už je to za hranicou toho, čo je OK. A s tým som práve spokojná, pardon, ja som nevedela, že budem mluvit. Ne, to je jedno, to je v pořádku. A řekl ste to niekdy vaší dceři? Ako, či je nutné ísť ako takto do detailov. Takto je to ako správne? Je to ako pomáha k tomu, aby dospela k tomu svojmu ako cieľu? A to je maminka, ale znovu to říkám. Její cíl je maminka. Víte, já nerad zacházím z čísly a u žen se o tom bavím úplně nerad, ale vaše váha odhadem se zmenšila... 58, 59 kilo. Zmenšila se zhruba o 40 kilo.
No tak nemůžete počítat to těhotenství, že? A, ne, já počítám a dobu po těhotenství. Nějakou, no jistě, no tak chvilku to trvá, že? Jako než se člověk dostane zase do nějaké... Já vám řeknu pravdu, že já jsem měla cílem jako nějakým způsobem si udržet postavu pochopitelně a zvlášť, když jsem teďka sama, že? Já to řeknu zjednodušeně. Vy teďka vypadáte líp, než jste vypadala před svatbou s vaším mužem. A tak děkuju, já to beru jako velice kompliment. Je to už 20 let, že, když jsme se poznali, takže za tu dobu, to už asi nebude tak úplně, ale tak jasně, byla jsem taková, taky jako oplácenější, kulačí obliček, všechno, že jo, tak člověk se časem mění, že, a navíc už si to může určit postupem času. Ano, sám, jistě. Tak. S tím souhlasím, ale pořád se točím kolem horké kaše, protože my se bavíme hlavně teď o Petře a omlouvám se, že se nebavíme o Pavlínce, ale bavíme se o Petře. Tak Pavlínka má jiné problémy, no. Víte o tom, že Petra má třeba tak trošku trápení, o kterém vlastně ani neví, že to je trápení? Netuším, na co narážíte. Ne, opravdu nemám... Na Pavlínku. No, aha, Pavlínka, no tak Pavlínka, samozřejmě, tak ona má těch trápení víc, no. Ono to je s ní, jasně. Čím je starší, tak tím je to takové s ní problematičtější, pochopitelně. Promiňte, já se zeptám teda přímo. Je to tak, že vlastně díky tomu, že jste se rozhodla tenkrát vychovávat dvě dcery, tím, že to zvládnete, tak teďka si uvědomujete, že Pavlínka vás v určitých věcech omezuje, brzdí? Tak mám-li být upřímná, tak je to i logické, že už tak... Dvě dcery, dvě děti v tomto věku, je to náročné. A člověk nemá ten prostor, jaký by třeba chtěl nebo potřeboval, ale tak to jsem s tím jako máma počítala už při rozvodu a tak dál. Já to celkem zvládám, do jisté míry si myslím dobře sama. Ivan, když je potřeba, nám jako vypomůže. Nebo a jako... Petra to zvládá? No, já myslím, že Petruška určitě, ale i Pavlínka svým způsobem, ale řeknu vám tak, ono je to těžké. Ono totiž... A Pavlínka, čím je větší, tak tím je jako citlivější a s tím, že ona má to mentální postižení, tak jako člověk nemá ten, nevím, jak bych to řekla, prostě nemá ten prostor, protože pořád se jako omezuje a pořád se ohlíží na tu holku, že to je jasný. I Petruška právě, i Petra tak. Má s tím problém. Do jisté míry problém. Jako musím to tak říct. Proto jsem se vás ptal, jestli ano. Víte o tom, že Petra má tak. Problém se svojí sestrou, ano. Protože v některých věcech díky tomu, že přece jenom jsou sestry a musí spolu trávit čas a říkám to slovo musí, ano. Tak Petra nemůže chodit tak často cvičit a nemůže vás vlastně dohnat? No my spolu chodíme, ale je to pravdou, že je problém prostě nechávat jako takhle, ne pokaždé někoho se ženu, že k Pavlínce a... Není zodpovědné ji nechávat bez dozoru nebo tak. Takže ano, my jsme omezená a samozřejmě Petruška taky, protože oni jsou na sobě fixované. Nijak ji teda nezneužívám a ona to tak bere sama, ale... Víte, já jsem říkal na začátku, že jsou dvě věci, za které jste obdivována a za jednu, že vás obdivuji a za druhou ne. Tak první, za kterou vás obdivuju, že vypadáte tak, jak vypadáte, to opakuju. Druhá věc, za kterou vás všichni obdivují, že jste... se rozhodla věnovat dvěma sestřičkám, vašim dcerám, byť jedna z nich je postižená, za to vás lidé obdivují, ale netuší to B, že vlastně byste byla raději, kdybyste Pavlínku nevychovávala. Tak podívejte se, je to moje dítě, že? Já bych, jako, takhle vám to řeknu, ono je to těžké s postiženým dítětem a když byla malá, když byly holky obě malé, tak to bylo něco jiného, že? To prostě... Navíc já prostě... Za prvé, jsme žili ještě pohromadě, že? A přece jenom je to něco jiného. A Kateřino, potom... když vás váš muž opustil, tak bylo holčičkám 10 let. Dneska je jim 18. No. Moje otázka je nekompromisní a zásadní. Obtěžuje vás Pavlínka? Jako slovem obtěžuje, bych to neřekla, ale je to velká zátěž. Proč jste to takhle řekla Petře? Že kdyby nebyla Pavlínka, tak na sebe máte daleko více času s Petrou. Tak to je zase ale pravdou, jako takhle jsem to nemyslela, že bych se... Ale řekla jste, že vás obtěžuje ta její přítomnost. To jsem musela v nějaké slabé chvilce, možná si to Petra je tady. Petro, prosím.
Já vás zdravím. Dobrý večer. Ahoj, mami. Ahoj. Petro, vás jsme úmyslně nechali v jiné místnosti, abyste neposlouchala to, co si říkají dospělí, byť vy jste dospělá, ale já jsem vás chtěl mít takovou nezaujatou k tomu, co se u vás doma děje a tak dál. Vlastně jediná, které jsem neřekl, že to sluší, byla Karolína zatím, ale vám to prostě sluší. Děkuji. Vám to ale sluší taky, Petro. Děkuji. Sluší vám to. A zase znovu řeknu jenom to, co jsem říkal, fotky ještě před 3 lety, jste byla taková baculatá holčička. No, byla. Na druhé straně nejste. Nemám ještě ty míry, co bych chtěla, abych byla dokonalejší. Jaký byste chtěla? No tak úplně anorektička ne, ale chtěla bych být ještě víc hubenější. Určitě. Jako maminka? Třeba. To je krásná. Maminka je krásná, bezesporu je krásná. Co vaše sestřička? Sestřička, no máme ji rádi. Ale je to pro nás prostě s mamkou přítěž, popravdě. Máme na sebe méně času potom. Tak on to, že je to reálná přítěž, prostě jako není, já neříkám o svém dítěti, že je přítěž, ale je to velká zátěž a já tomu už rozumím, je to dlouho. Proč jsi mi to takhle jako neřekla? Jako, že potřebujete... Co by si s tím, prosím tě, dělala? Já nevím, potřebujete být... Máš novou paní, jo, máte svůj život, prosím tě, ty tvoje pár dní vždycky s holkama, nebo jak kdyby pár dní. Já neříkám, že nám nedáš, nebo tak, nebo že prostě nepodpoříš, ale víš... Můžu se, promiňte, zeptat na váš vztah s tatínkem? Tatínkem. Tam se vás, protože jste dospělá. Já chci jenom vědět, co všechno o tátovi víte, co ví on o vás, jak často se, on říká, že spolu chodíte na obědy, na večeře. Popravdě neříkám, že otec je nějak špatný, ale pravda je trošku úplně někde jinde. Jelikož jsou tady kamery, tak si tady hraje na otce roku. Ale s Pavlínkou nás vzal asi jenom 3x do měsíce na nějaký blbý oběd. No počkej, no. Abych to vrátil na správnou měru, tak to, že vás berem 3x do měsíce, tak takhle jsme se s mamou dohodli, hej? A to je společná dohoda. A ten důvod je ten, že sama víš, že já to s tou Pavlou až tak dobře nevím. Mám asi zkušenosti a... Kdybys chtěl, tak bys věděl. To já s ním musím souhlasit. Kdybyste chtěl, tak byste věděl. Já jsem ho tím nezatěžovala, protože já tomu ani nevěřím, že víte, prostě on není zlý člověk, ačkoliv udělal, co udělal, že... Ale přijde vám normální říct o svém dítěti, že je pro vás přítěž? Ale jako ta otázka tak byla položena, já jsem neřekla, že je pro mě přítěž. Já jsem položil otázku jenom proto, že jsem na ní znal předem odpověď, Kateřino, protože slovo přítěž jste řekla několikrát před svojí... dcerou Petrou a Petra to vzala za svý a Petru trápí, a to je ten její problém, to, že na sebe nemáte tolik času na to, aby mohla vypadat jako vy a právě na sebe nemáte tolik času, protože musíte ten čas věnovat, ať už vy nebo ona, Pavlínce. Ano. Ale teď to je realita, jako 18 let to vás. Ale taky jste řekla větu, že kdybyste byli vy dvě sami, ano. Tak je ten váš život úplně někde jinde. No byl by jinde. Ano, samozřejmě, že by byl jinde. A ona vlastně, víte co, já nechci, aby byla Petruška, Ivane, já nechci, aby Petruška byla nadále handicapovaná a bržděná. Bržděná, ano, tím, že já prostě se musím tolik ohlížet pořád na Pavlínku. Takže s to Pavlo teda z čeho? Jakože už se o něm nechceš starat, ale tak ho povedz. Ale tak jako to jsem neříkala, nějaké řešení, já nevím, já nemám žádné řešení, prostě budu muset, no co mám dělat, že jo? Jako co, to moje... ústav? Ne, to v žádném případě, Já jsem se třeba starala 5 let o velmi nemocnou maminku a nikdy by mě toto nenapadlo říct. No maminka je něco jiného než je dítě, víte, a 5 let je něco. Takže to není moje maminka? Ale jako já s tím dítětem jsem 24 hodin denně, téměř, jako samozřejmě ne pořád, ale jako žije se mnou, že jo, jako a jako na druhou stranu, ono to počase prostě v určité fázi, život letí rychle, tak jako to... Raději byste věnovala časy, ne? Pochopitelně, protože ta holka druhá, ona má... před sebou, já jsem přesvědčená, jo, jak to tak pozoruju, a já bych jí v tom ráda podpořila, ráda, jako se jí, ale kde mám ten čas brát, jo, bych se jí víc i nějak, ale... Já vím, ale přece nemůže člověk říct potom nahlas a dát takový pomyslný meč mezi dvě děti, to je...
Oni se vzdalují sami už teďka v tomto věku totiž. Oni, já bych je nerozdělovala, jo. Víte, ale já znám spoustu lidí, kteří, nebo spoustu, to není správný slovo, ale znám lidi, kteří jsou v rodinách, kde handicapovaný nebo mentálně postižený dítě je a ta rodina je spíš semknutá, než aby se separovaly ty děti. Já vám rozumím, co mi chcete rodina, říct. Rodina, vy říkáte rodina. Ale vy jste se rozhodla pro to slovo rodina, že budete vy a vaše dvě děti. Kdybyste řekla tenkrát nezvládnu to, tak byste to řešili s Ivanem už na samém začátku. Ivane, já vám malinko ale vyčítám to, nebo malinko, já vám to vyčítám docela dost, že tady ty věci prostě musí vycítit i chlap, který se bojí. Musí umět říct, bojím se. A jestli je někdo, komu byste to měl říct, že se bojíte vychovávat Pavlínku, tak to je vaše současná žena. Já vůbec ani nevím, jak ale začít, to neví. Kde. Chápete, že to neví, že to vůbec, vůbec Karolína neví? No stačí si o tom promluvit. Otevřeně. Ne se bát. Já nechci být člověk, který tady bude vnášet nějakou zlobu. Já si myslím, že každý si dělá úsudek sám, když nás tady poslouchá. Ale musím říct, že je tady jeden jediný člověk po mně, který si uvědomuje to, co tady vlastně dneska vůbec všechno zaznívá, co tady řešíme, a to je vaše současná žena Karolína. Karolíno, co byste udělala, kdyby za váma přišel a řekl, jak se ty věci mají? A teď, když vlastně posloucháte, že jsou dvě dcery vašeho současného muže? Určitě není to jednoduchá situace, jak pro mého muže, ale rozhodně jako žena se k tomu dokážu se do toho vcítit, jak se cítí to dítě, sice už v dospělém věku, ale víme, stále jak potřebuje jasně oporu, podporu a mít to zázemí. A tam právě chybí zároveň máma i táta. Já si troufám říct jednu věc, byť Pavlínku neznám a viděl jsem ji jenom na videích a na fotkách, že i protože je taková, jaká je, tak si uvědomuje, že může být na obtíž, nebo že to ty děti to cítí, to oni nejsou Petro, já vám to nevytýkám, vy v tom vyrůstáte, ale na druhé straně jste dospěla. Jsem, no, tak je to moje rozhodnutí. Ty jsi hovorila, protože ano, že jsi prostě ta sestra, která bude pro tu sestru jako oporu, hovorí, že umíme, že ale vidíte, že teď se situace změnila. Co uděláte jako táta, který najednou může bouchnout do toho stolu a nemusí poslouchat svoji ženu? Nic. Bývalou ženu. Mě nemusí poslouchat, má svoji paní. Ale poslouchá vás. Všechno to, co řeknete, to udělá. Vás poslouchal. Tak jako pokud je o děti, navíc jako po těch letech, jo. A upřímně řečeno, on taky ví proč, že jo, jako. On ví. Máte řešení? Katarína, povedz nám všetkým, chceš si tu Pavlínu jako nechat, budeš se ním dále starat, alebo ne? Já to potřebuji vědět. No podívej, já starám se samozřejmě o nich, v žádném případě ne ústav, ale na druhou stranu, kdyby našla alternativu a my měli nějakou možnost se věnovat Peťou konečně tomu, co teda jako bychom velice rádi realizovali a bylo-li by se ještě o koho opřít, pokud jde o Pavlínku, jo? A to teda mluvím k tobě každopádně, případně tvoje paní tady před chvílí říkala, jak se starala o maminku nemocnou a podobně. Ono je něco jiného, to mluvit něco jiného, jestli to zkusit. Já bych určitě nic nenamítala, kdyby jsi to zkusil. Určitě ne. Už ve jménu Petrušky totiž, jo? Tady nejde jenom o mě. Já už jsem si svoje Pomohl jsi mi na rokoch, teda jako přišel čas, aby jsem si to jako začal učit, vzal si ju a jako začal to zkoušet. Nikdy není pozdě. Já se na to necítím, já to povím to ne. Ale zase no. Na to nejsi sám. Vzala jste mi vítr z pachet. Děkuju. A to je to, co chceš? Pro mě neznamená rodina jenom slovo. Ale prostě to je cit, to je láska. Ne to, že dítě onemocní, nebo dokonce se s tím narodí a zahodit ho. Jsem vás toho zahodil. No, dobře, tak to probereme.
To... No. Tak to prostě cítím já, tak, tak to je. To tím chcete říct, jako, že vy byste to na mém místě dělala jinak nebo lépe? Jak to mám rozumět? Rozhodně neříkám, že lépe. Každý dělá chyby. To ano. Ale rozhodně není v mém slovníku, že dítě je přítěž. No. Já myslím, že jsme mluvili o několika problémech a ten nejdůležitější je před vámi. Věřím tomu ale, že jeden člověk se rozhodl. A jestli jste takhle poslouchal vždycky svoji bývalou ženu, tak byste měl poslouchat hlavně i tu současnou. Zdá se, že to možná opět někdo vyřešil za mě. Uh-huh. A nezlobte se, ale ruku podám jenom vám. Děkuji. Hodně štěstí. Tak přátelé, náš dnešní host, budu říkat jedna maminka, Karolíno. Budu vám tak říkat jedna maminka, protože vy jste si vysloužila strašné uznání už tím, jak jste byla ve studiu. Naopak od skutečné maminky dvojčátek, tak to bylo všechno trošku jinak. Jak je ten váš život namalovaný dnes, když nádherný. Vy se usmíváte, to je krásný. Jako fakt je nádherný. Nádherný, já jsem šťastná, že jsme si vzali Pavlínku do péče. Takže fakt ji máte u sebe doma. Máme ji u sebe, ano, přesně tak. Co váš muž, jak se k tomu stavěl vůbec, k tomu, co se dělo ve studiu a ty věci prostě, které vzali potom znatelnej spát? No zpočátku byl vystrašený, abych řekla pravdu, ale... Prostě jsme to spolu zvládli a dodávali si vzájemně energii. I vlastně můžu říct, Pavlínka nám dává určitou energii, protože vlastně, když to řeknu úplně jinými slovy, tak ty postižené bytosti, lidi, oni mají úplně jiné smýšlení, jinak se vyjadřují. Prostě je to jedna velká nádhera, že vlastně vzájemně se od sebe učíme. A je to úplně něco úžasného. Nejsou zákeřní. Nejsou zákeřní, přesně tak. Nedokáží, ani nechtějí vám lhát, prostě tak, jak to cítí, tak se vyjádří. A nic není absolutně, není tam žádný náznak zkreslenosti nebo falešnosti, nic takového, takže... No, musím říct, že jste mě dostala. To teď teda jako na začátek, ale podstatný, co chci říct, jenom... V tom studiu vlastně to, co se odehrávalo, já použiju teďka takovýho toho výrazu, hlava mi to nebrala. Musím říct, že jsem nevěřil tomu, že poslouchám maminku dětí, jak prostě jedno dítě vyzdvihuje do nebes a druhý, teď to řeknu doslova, skoro zatracuje, vlastně nepotřebuje ke svému životu. To, že to ex-manželka vašeho muže schytala, tak to asi nemusím říkat, protože na internetu nezůstalo jedno slovíčko, který by ji pochválilo nebo by s ní nějakým způsobem soucítilo. Ale mě zajímá teďka ten váš osobní život, protože rozdělení holčiček od sebe, byť už teda nejsou děti, tak jako musí být znatelný. Chodí druhá sestra navštěvovat Pavlínku nebo? Ne, nechodí. Fakt ne? Nechodí. Takže s mámou prostě no, si plní ty svoje sny. Oni si prostě vedou ten svůj život, plní si sny přesně tak, jak říkáte a spíš z nich cítím to, že to pro ně byla taková ta opravdová přítěž a chtěli se jí zbavit, no. Nerozumím. Ale přitom Pavlínka je úplně úžasná bytost a plná energie, když vám to tak řeknu, jenom prostě potřebovala dostat tu lásku a cítit oporu z té rodiny. A to teďka má. No, my jsme šťastní všichni. Ale vy záříte, vy hrozně záříte. Já bych se mohl ptát samozřejmě na ty věci, jak probíhá teďka takový ten klasický život, nebo jak vy to máte vlastně naplánováno, protože přece jenom, když si vezmete muže, který má za sebou takovouhle historii, má svoje dvě děti, musí se o ně nějakým způsobem zajímat, starat nebo měl by, dopadne to až tak dalece, že skončíte všichni ve studiu nebezpečných vztahů. Co dál? Jaký jsou vaše plány dál? No, plány jsou teď takové, že jsem těhotná, takže... Vy čekáte mimino? Pavlínka bude mít... sourozence. Tak to je hezký, tak jste na začátku někde. No, já to klepu to dobře dopadne. Děkuji. No, takže takové jsou naše plány do budoucna, prostě rozšířit rodinu a být šťastný.
Já si myslím, že to je nejlepší. Asi teďka... náš jediný plán do budoucna, no. Já si myslím, že to ostatní všechno přinese čas a přinese no, život. No, přesně tak. Já vám děkuju za to, že jste přišla. Já vám děkuji za pozvání. Štěstí, hodně štěstí, pozdravujte Pavlínku, pozdravujte muže a ať jsou ty časy už jenom dobrý. Děkujeme moc. Přátelé, s vámi se loučím. Dneska to skončilo happy endem, i když. Ale to slovíčko i když asi všichni chápeme. Mějte se moc hezky.